Jdeme! Já vám řeknu, jak se jmenuje to video, jo? Co je Creeper vlastně zač? Je to tu znova. Čili jdeme se podívat, co je to ten Creeper. Dámy a pánové, když se řekne Minecraft, hned si vybavíme několik věcí spojených s touto tajemnou hrou. Například kostky, Enderdraka, Steva, noče a další věci. Kdy? Nicméně tím nejikoničtějším a i nejznámějším znakem Je, nevím. Minecraftu není noč a ani Steve. Je to Creeper. Já jsem to viděl, kámo. Já jsem to viděl a něco vám to nechtěl říct, abyste si myslel. Tahle zvláštní zelená syčící stvůra, která se k vám zezadu přiblíží a než si to stihnete uvědomit, jste mrtví na následky extrémně silné exploze, kterou tohle stvoření způsobilo. Aha. Fake, kámo, Jste informace. mrtví na Tady umřel následky pádem. extrémně silné exploze, Žije? kterou tohle Aha, jistě, aha. Fake video, vole. Fake video. stvoření způsobí. A ano, to je Creeper tak, jak ho Creeper, známe. oh Není moc man. příjemný, ale nezbývá nám nic jiného, než jeho přítomnost v Minecraftu tolerovat. Ale zamysleli jste se někdy nad tím, Je to co je roleplay mod, doopravdy promiň. Creeper zač? Jak vznikl a kdo ho stvořil? Jak je možný, že ho netrápí vlastní smrt a klidně se sám od sebe odpálí? To přeci není normální, takže To kdo není to teda je? normální. To a mnohem víc si... Islamista. Je to jasný, kámo. Kam to je vidět teď? Povíme právě teď, v dnešním videu. Ještě než ale začneme, poprosím vás opět o like na tohle video a odběr na můj kanál. Moc mi to pomůže a teď se pojďme podívat na Salamista, je to záhadu, salamista, která kámo. zahaluje toto stvoření. Takže, jak vypadá Creeper všichni? Kámo, normálně to je další převlečený člověk. To je další robot, ten Cripple. Kámo, je to úplně jasný, vole, vy to nevidíte? Vy to nevidíte? Je to člověk, který v prastaré civilizaci skočil do řeky a ta ho proměnila Morilov, tohle Morilov. monstrum, vole. No právě, že ho neutopila, když je živej, že jo? Myslím úplně, a nebo ho utopila? A jak se topil, tak se proměnil. Všichni moc dobře víme, Takže je to ale co mutant, jo. nevíme je to, proč pokaždý, když se přiblíží k nějakému hráči, exploduje. Taky víme, že Creeper je nepřátelský mob, podobně jako skeleton nebo zombie. Ale proč tedy, když nastane den, nezačne stejně jako zombie nebo Kdyby bylo skeleton nezradě. hořet? Navíc nemá ruce, pouze Nemá nohy, ruce. díky kterým se může pohybovat. Protože v tom, jak spadnul do jezírka, tak se chtěl chytit. A ne, on si ty ruce urval, jak to chytal. Easy, anebo hodně moc turboval, jedno z toho to Ale bude. viděli jste snad, že by Creeper někdy něco jedl? A jak vůbec něco jíst mohl, když ruce nemá? Zombie pojídá například mozky Nohama? villagerů a skeleton jíst nepotřebuje, protože je to logicky skeleton. Ale co Lol. Creeper? Tak kámo, a jako co chceš jako tím říct? Co tím jako teď chtěl říct? Rasista skurvený, vole. Že to je skeleton, tak nemůžeš rád, nebo co? No tak to bych mu dal dislike, Proč on nepotřebuje jíst? Odpověď na všechny tyhle otázky opět nalezneme Pes v není jako oficiálním pes? Minecraft Mob Bestiáři, kde se nachází obrázek Creepera a z něho můžeme poznat, že Creeper není příšera nebo prostě mob, ale podobně jako Guardiani nebo Ghasti, je to stroj. Celku šokující zjištění, No který to ale jo. dává smysl. Ne. Vždy, když se k němu někdo přiblíží, bez váhání exploduje. A to proto, že je to stroj. Ale to má kost, že jo? Páteř, mozek, tohle mozek a tady je lebka. Jenže tam má prostě TNTčko, no a? Prostě si tam naoperoval TNTčko, já mám, to není tak který nereálný. nemá mozek a ani žádný pud sebezáchovy, který by ho před smrtí varoval. Aha. Když nastane... Ma, jo, ti dám, že nemá mozek. Co je tohle? Buď je to nějaká dýně? Se schodem? Anebo to je mozek? Ani žádný pud To je sebezáchovy, bombastický který by ho zjištění? před Ach jo. smrtí varoval. Když nastane den, Stroj má Creeper kost? nezačne hořet. Není to totiž živá bytost. Je to stroj, na který denní světlo nepůsobí. Moče A zraně. jíst taky nepotřebuje. Opět stejná odpověď jako předtím. Je to totiž stroj a ten jídlo prostě nepotřebuje. Lol. Navíc díky detailnímu obrázku z Mobbestiáře si můžeme všimnout důvodu, co způsobí Creeperovu explozi. Nachází se v něm miniaturní TNT,
který je pomocí pravděpodobně nech to být už napojeno na nějakou řídící centrálu, která vyvolá explozi. Zajímavé no, mozek. Je, že toto malý TNT je minimálně stejně silný jako normální velký TNT a možná, že i o něco silnější, což je logicky trochu zvláštní. Nicméně je to i důvod. To je pohoda, točí se, ale nesvítí. To je dobře, kámo. Takhle to mělo být, Diviku. Když zabijeme Creepera, vypadne z něj střelný prach. Tak, to bychom měli zhrnuto, co je Creeper vlastně zač. Jo. Ale to není vše, čím se chci v dnešním videu zabývat. Ještě nám zbývá jedna záhada. Ve videu o Vidrbosovi jsem řekl, že se na pouštních chrámech vyskytuje jeden znak. Vytesaný do kamene jako ozdoba a řekl jsem, že je to znak Vidrbose na Red Chiseled Sandstone. To jsem se ale velice mýlil a omlouvám se za to, protože se tam nevyskytuje znak Vidrbose, ale Creepera. A ne na Red Chiseled Sandstone, ale na normálním sandstone. No ale jaký je ten důvod? Proč je tam ten Creeper? Byl uctívaný, že jo? Takže, co o těchhlech pouštních chrámech víme? Víme, že je vystavěla opět prastará civilizace. No jasně. A to ještě dávno předtím, než odešla do Endu. Svině. Mimochodem několik z vás furt jen prastará civilizace. Jsou tyto pouštní studánky, které se většinou nachází blízko těchto chrámů. Není v tom žádný skrytý tajemství. Potřebuje vodu, že jo? Při chrámu měla prastará civilizace logický žízek. No logicky a no. Tak aby nechodila daleko, vystavěla tyto studánky. Zpět ale ke Creeperovi a samotným chrámům. Tyto chrámy na sobě tedy mají vytesaného Creepera, tudíž jsou nějakým způsobem zasvěceny jemu. Proč by to ale prastará civilizace dělala? Proč by stavěla chrámy pro stvoření jako... Jo, já doufám, že se jako to rozvíjí, on mě napíná jak trenky, ty vole. On mě napíná strašně jak trenky, kámo, už dvě minuty mluví o tom, jak to a nic z něj nevypadlo. To je prostě, když máte zácpu. Prostě to a nic. Jsou Creepři. No, nám jako hráčům v Minecraft... Creeper je chrám, to je přesně, ty jsem to kriplnul. Kámo, to je prostě ten Creeper. Je mrtvej chrám, počkej, obráceně. Ten chrám je mrtvej Creeper. Máš pravdu, Tome, my jsme úplně idioti, že jsme to celou dobu nevěděli. V Minecraftu Creeper nepřijde jako moc silný v úvozovkách mob. Aha. Je samozřejmě nepříjemný, ale dokážeme se s ním doslova poprat. Prastará civilizace to ale měla horší. Když se Creeper... Ale jaká prastará civilizace měla, ty vole, trička? To jsou lepší než já, co mám teď? Nemám onu lízu. Prastará civilizace proti ním začala bojovat. Ale něco, co nepotřebuje jíst, pít, nehoří za dne a z toho důvodu i za dne útočí a když exploduje, zabije několik vojáků a zničí spoustu bloků v nějakém okruhu, není něco, co se dá brát na lehkou váhu. Takže, jak jsem řekl, snažili se proti ním bojovat, ale na základě všeho, co už o Creeperech víme, to nebylo jednoduchý a civilizace se začala strachovat o to, co vybudovala a chránila. Napadlo je tedy, že by Creepery mohli uspokojit tím, že jim vystaví chrámy. No a kde jinde než... Uspokojit? V poušti, daleko od něčeho, co by mohli Creepery zničit. Jak už víme, na přední strany těchto chrámů vytesali Creeperův obličej, aby poznal, že se jedná o jeho je chrám a přestal na civilizaci útočit. Dokonce, jak taky víme, mu obětovali i několik darů, v podobě truhel plných pokladů. No, někdy tam dali pěkný hovno, proto taky prastará civilizace je mrtvá, svině. Kde jsou ty gepeply? Godeply, skurvený vole. Proč ti prastará civilizace neudělala godeply všude? To by asi upokojilo každýho. Ale co má znamenat ten pressure plate a pod ním schovaná TNT? No? To vypadá spíš jako nějaká past, než vyjádření úcty a nějakýho obdivu. A ano, je to tak. Byla to totiž past. Nějaký svině. Mysleli si, že když Creepery nalákají do chrámu, který je jim zasvěcený, určitě na ten pressure plate stoupnou a zaktivují TNT pod nimi. A tak se zničí. Ta prastará civilizace byla úplně blbá, kámo. Jak mohli ty Creepři sejít dolů, když tam neměli schody? Kámo. Ach jo, ty vole, fakt, nevím. Tý silou, kterou jo, no, ne asi, lol. Explozí. Bylo to skvěle vymyšleno, ale... Počkej. Takže, pokud to chápu dobře, podle logiky tady pána, takže, oni obětovali věci, dělali do těch šestek, který Creeper nemůže otevřít. V tom případě, tam ty věci dali úplně zbytečně, aby tam Creepery naházeli, pak to vlastně celý zastavili a neudělali jim tam schody. Co z toho vyplývá? Že
No proto tam nejsou ta prastará civilizace, že jo, no jasně. Easy. Kriplové nenašli dary a tak jsou furt nasraný, že jo. Takže teoreticky, kdybyste vzali kripla a hodili ho dolů, easy, měli kreativ a jo, ty vole. Pravděpodobně se to prastaré civilizaci nepodařilo, jelikož chrámy můžeme dodnes poušti najít, a to neporušené. To, jak se potom s creepry vypořádali, už bohužel nevíme. Pravděpodobně museli tuhle starost objevit kvůli Vidrovi, který se nějakou dobu potom objevil. Ale jak jsem řekl, nevíme to přesně. Je tu ale ještě jedna zajímavost o chrámech v poušti. Když se na ně podíváme, tak si můžeme všimnout ještě jednoho znaku, kromě creepra. A to tohoto znaku. To bude ten to debilní tlačítko odběr vole, který stále nemá aktivovaný. Ten pochází z reálného světa, a to konkrétně z Egypta, a značí nesmrtelnost. Aha, tak nic. Je mi ale záhadou, jestli prastará civilizace tímto znakem chtěla vyjádřit, že creepři jsou tak silní, až jsou nesmrtelní a... A kde je, ty vole, jako tohle? Teoreticky? A tím jim tak lichotit, aby vlezli do toho chrámu a zemřeli, nebo zdali tím chtěla říct, že když tam vlezou, získají nesmrtelnost a tím je tam tak nalákat. Myslím si, že to zas není až tak důležitý, jelikož se jim je tam stejně nalákat nepodařilo. Nicméně jsme pro dnešek opět na konci dnešního videa. No díky bohu! Myslím si, že tohle je dokonce i nejdelší video týkající se teorií o Minecraftu na mém kanále. Proto pokud se vám líbilo, můžete Ale kámo, like nechal, kámo, lajky klidně nám, ale ten odběr tam furt nemáš, kámo, budeš si to muset do příště úplně, musíš to do příště opravit, jinak špatný. Kámo, ty vole, to je, jejich informací v jeden den, ty vole, to moje hlava nestíhá, já nevím jak vy, ale já jsem úplně hloupej, no tak nic, no to bylo i předtím, máte pravdu.